Miminko je velmi zdravé, všechno vypadá v pořádku. To je úžasné. Právě jsem pro ně vymyslela jméno. Budu jí říkat Valen. To je krásné jméno. Maminka se už nemůže dočkat, až tě pozná. Budeš v tom tak roztomilá? Zloděj, pomoc! Au, moje břicho. Marie, je mi to líto, nepodařilo se nám zachránit dítě. Ne, říkala jste, že moje dítě bylo zdravé. Moje dítě je stále naživu. Marie, ještě nemůžete odejít. Valen, kde jsi? Promiň, zlatičko, ani jsem tě neměla možnost pochovat v náručí. Pozor. Všechno je v pořádku, teď jsi v bezpečí. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Valen. Jak jsi říkala, že se jmenuješ? Valen, proč pláčete, paní? Tvé jméno mi připomíná mou dceru. Marie, vyděsila jste nás. Jestli miluješ ďábla, přeskoč tohle video a ten kluk si tu krabici nechá navždy. Pek! Jestli miluješ Ježíše, dej odběr, like a napiš do komentáře box kalse. Kdo je tohle dítě? Od teď se budu starat o tuto holčičku. Marie, nezacházíte s ní jako s náhradou. Já vím, moje dítě se nevrátí, ale toto dítě potřebuje někoho, kdo se o něj postará. Mám jít s ní?